Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, a dost možná ještě dál, je rybníček Brčálník. Na první pohled je docela obyčejný, ale už na ten druhý tam uvidíte podivuhodné věci. Co se to děje? Pozor! S okamžitou platností vyhlašuji poplach nejvyššího stupně. No ne. Tak tohle tu ještě nebylo. Senzace, kterou zde spatříte, je zcela jedinečná, ba ojedinělá. Začíná pršet. Kde? Kde? Kde prší? Takže jenom jednu chcete? Sebou? Radši ne. Kaťo, já ti dám telefon, jo? Jako co pak, já ho vymlu, a kdyby někdo volal? No tak nic, tak mi to pak třeba neřekne. Bohužel, majitel tohoto aparátu právě šlape. Kaťo! Jo? Pojď sem. Tady je briefing. Takový předbriefing. Na pozvánce bylo psáno, že to není chlast. Však ne, telek. Ne, už mě doma. Víš, že máme všechno spolu na půl. Ne. Máma. Něco ne. Ale o tohle se ne to. Přece. Se nedělí. Kameraman rum nepije, ten to má blbý. Tak to náš děláš. Tak ahoj. Dostanete pastelky. Já a budete malovat. Já baluju Karla. A zkuste si to otevřít teda vevnitř, protože tam je další úkol. Teď máme otvírat? No, podívejte se, abyste věděli, co, aha, na co si máte dát pozor, že? Aha, hoved věda. Já nemám brýle. Ale pozor. Teď jsem to chtěla říct, Pepa nemá brýle. No Pepo, tohle je ještě docela se to dá. Okýnka, kde chybí, tak tam se vždycky něco má doplnit. Z druhý strany se dopíše. Máme nějaký originál? Co? To má obsah. A do toho, no, nemáme. Do toho malýho bude darovat. Bude, ano, a pak se vykresluje. Samozřejmě podle jako estetiky a kdo jaký má cítění, tak jako zeleně, kde uvidíte louku, modře, kde je tráva, že jo, kde nám bude svítit sluníčko a tak. No to je pěkný. Ze zadu určitě. Ale ze zadu. A tohle je, to je prasané, ne? Co to je? To je hranice, tam, tady je Rakousko, tady je Česko. Uhersko. Já jsem zhruba tady. Já si to už uvázat, můžu si to uvázat. Máte přivázat na kolo? Teď? Teď? Já nemám kolo. A brýle, počkej, ale my nemáme tady. Mě se udělá úzel. Pastelku dostaneš až na dostávce, ty bys si ztratila. To bude blíba, to bude to tady blíba. Hoď, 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 hoď. Nežeňme se, nežeňme. Nemohla bych dopředu. Mohla. Kokousek. Už měla vjet, tak 7 hodin. Jdeme tady doprava, nebo tady doleva? Doleva jeden, doprava jeden tren. Tak jedem. Start. Teď, teď. Závodníci jako tečky, peleton strakatý, hop, ho, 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 ho. Na velkém balíku jsou všichni poskládaní, je to sport pro chlapy.
zná taktiku a svoje vlastní plány do dnešní etapy. Jo, když to jde, tak to jde, ale plánování není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všecko časem přejde. Hele, koukej, tamhle vepředu nějaký šílenec, ho, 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 ho. Řekl si a teď jim ujedu, no je to jeho věc, ho, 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 ho. V blátě a sajrajtu cítí se vítězem, do toho, do toho. Přijel až z Kuvajtu, však mi ho převezem, ho, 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 ho. Jo, když to jde, tak to jde, ale snaha není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všecko časem přejde. Tamhle vzadu, co se děje, někomu došel dech, ho, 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 ho. V očích stopy bez naděje, životní neúspěch, ho, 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 ho. Dostal se do celku za přístup k tréninku a teď mu všichni mizí. Sklame svou manželku, syna i maminku, doma před televizí. Jo, když to jde, tak to jde, ale správný trénink není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. A tamhle borec v žlutém triku každému na ráně, ho, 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 ho. Kolem něho pět maníků určený k ochraně, ho, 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 ho. Mají své pokyny, náskok je 8 vteřin, co kdyby, nedej bože. Lídr je jediný, chraňme ho před svou soupeři, je to na ostří nože. Jo, když to jde, tak to jde, ale ochrana není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Číslo 30 dobře chrápe, jak se stát vítězem, ho, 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 ho. Kdo je blbý, ať si šlape, chytrý ten se veze, ho, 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 ho. Schovaný za zády těch, co má před sebou, s nikým se nebratří. Vítr mu nevadí, ruce ho nezebou, kdo šetří má za tři. Jo, když to jde, tak to jde, ale chytrá hlava není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Kilometr 125, blíží se prémie, ho, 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 ho. Jeden už se ze sedla zved a sláva a žije, ho, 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 ho. Malý cíl, taky cíl, vždy nejde o život, jedeme pro radost. Svůj úkol vyplnil, prémie jeden bod a to je taky dost. Jo, když to jde, tak to jde, ale prémie nejsou ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Už v bráně borců první borci jdou loket na loket, ho, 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 ho. Oba favoriti horcí, to bude divoké, ho, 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 ho. Stadion povstává, poslední zatáčka a oba končí v pádu. Jo, někdy vyhrává, kdo se moc nemačká, ten, kdo je třetí vzadu. Jo, když to jde, tak to jde, ale vítězství není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Hele, a kdyby zase někdy něco, jo, tak nejlépe pomůže. No přece sluníčko, déšť a eventuálně taky rakosníček.